ještě na gymnáziu, v asi 16 letech, tam na sextě, jsem si půjčoval od jednoho spolužáka knížky s různou tehdy nedostupnou literaturou, která nás zajímala. Byl takový fanda na antikvariáty, on procházel antikvariáty v Praze a někde ulovil Kafkův zámek ve vydání Mánesa a půjčil mi to přečíst a v tu chvíli se pro mě Kafka stal něčím, znáte to, pánové, literaturu dělíme na knížky, které prostě jsme přečetli a zase jsme je vrátili do knihovny a pak jsou knížky, kde je kus nás, kde se jakoby rozpomínáme na sebe sami, na něco v duši, co jsme ani nevěděli a to je prostě, to je to mýtické. A pro mě Kafka se stal tímhletím mýtem a já jsem od té chvíle pásnul jenom po Kafkovi a strašně jsem ho chtěl poznávat. No a když potom vyšel Proces český, tak jsem se neochvějně rozhodl, že složím operu na ten Proces, jenže to bylo komplikováno momentálně tím, že po celém světě se hrála opera Proces od Gottfrieda von Einem. On na to měl trochu patent, tak mě řekli v Dílii nebo kde, řekli, musíte počkat, až ten Kafka bude volný. To mi řekli v roce 59. Musíte počkat do roku 74 a potom si můžete dopsat tu operu. Tak jsem řekl, tak já čekat nebudu, já si zatím napíšu melodrámky na jeho malé prózy a umanul jsem si, že by to měla recitovat Marie Tomášová. Zatelefonoval jsem jí a ona ku podivu s tím souhlasila. Vůbec neřekla, kluku hloupá, dej mi pokoj. Ne, řekla, že na zábradlí to klidně bude recitovat s Peškovou komorní harmonií. No a ačkoliv jsme tušili, že se schyluje ke skandálu, poněvadž v našem režimu Kafka tehdy nebyl rád viděn, tak jsme to udělali. Ach, řekla Myš, svět je den ze dne uší. Nejdřív byl tak široký, že jsem měla strach, běžela jsem dál a byla jsem šťastná, že konečně vpravo a vlevo vidím v dálce zdi. Ale tyto dlouhé zdi se tak rychle zbíhají, že jsem už v posledním pokoji a tam v koutě stojí past, do níž běžím. Musíš jen běžet jiným směrem, řekla kočka a sežrala ji. A byl skandál. Byl. No ale bylo to několikrát. Ano, ano. Odehráli jsme to asi čtyřikrát, než k tomu skandálu došlo. A z čeho ten skandál vykypil? Ten skandál byl nastartován kritikou v Rudém právu, kritikou mého staršího spolužáka Václava Felixe, Dobijášova žáka a tehdy už takového činitele jako v té nomenklatuře hudební, kde stálo, že tím navádím mladé lidi k sebevraždám a k pesimistickému nazírání na svět. On zneužil bohužel tragické příhody, která se tehdy stala, že jedna naše kolegyně, která toho Kafku měla ráda a chodila na to zábradlí, tak skutečně tehdy umřela tak, že si vzala život. Ale hudba sama přece... No jo, tak. Vykládejte to ideologům tehdejším. A když tehdy popravili tu vaši věc, tak proti čemu směřovala ta kritika? Proti tomu textu anebo proti té hudbě? Proti obojímu. Oni to právě, nezapomeňte na to, že na těch vysokých místech nejsou nikdy, na těch komunistických místech nejsou hudebníci, ty nevědí, na koho udeřit. To dělají kolegáčkové. A ten kolegáček si vezme dobrou záminku, Kafka. Nepřítel komunismu, nikdo neví proč.
ale to se z něj udělalo. A tohodle toho arciďábla si vzal Klusák, ergo, co je Klusák? Ta hudba směřuje k rozvracení toho naší vlasti. No ale ty bys je dráždil i bez Kafky. Doufám, že ano.